zase jsme hráli strašně moc dlouho o desíti a dá se říct, že celý druhý poločas a klobouk dolů před celým týmem, že jak to dokázal zvládnout ten zápas. Tak musím přiznat, že teďka tady v tom, jak ty zápasy jdou rychle po sobě, tak to moc netrénujeme, ale myslím, že to ani nebylo přímo po rohu, bylo to po nějakém odraženém balonu, zůstal jsem tam a balon jsem si našel a naštěstí vám padlo, věřím, za každého stavu, takže já myslím, že jsme ukázali už i v těch předešlých zápasech, že se s náma musí počítat a že máme obrovskou vůli a morálku a já jenom doufám, že to budeme potvrzovat dál. Občas to trvá, když ty zápasy jdou rychle po sobě, než se do toho zápasu dostanete, i já sám, prostě jsem se vůbec necítil dobře ten první poločas a zkazil jsem tam hodně balonu, takže i z toho to plynulo, že ten soupeř možná vypadal trošku líp a živějiš, ale to je prostě, ten program je neúprostný a počítají se jenom body a ty jsme zvládli. Není to jednoduchý, když jsou jenom ty dva dny volná, ale prostě je to naše práce, už jsem někde říkal a my prostě potřebujeme ty body bírat naplno, takže takové je život.